Výrazné oteplení v minulých dnech způsobilo povodňový stav na Litoměřicku. Z břehů se vylilo Labe i Ohře. Situaci po celý víkend monitorovala Bezpečnostní rada a krizový štáb obce s rozšířenou působností. Již pátek odpoledne svolala starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč starosty 15 obcí a měst, jež spadají do správní působnosti města Litoměřice a leží podél toku Labe a Ohře. Na schůzce je informoval o prognozách dalšího vývoje a případné pomoci. V pohotovosti byla po celý víkend litoměřická městská policie i pracovníci technických služeb. K okamžitému zásahu bylo připraveno 40 lidí, včetně techniky. Nachystáno bylo i 500 pytlů s pískem. Strážníci městské policie pak průběžně informovali obyvatele ohrožených oblastí, nacházejících se v blízkosti Labe, o aktuálním stavu vody a prognózách. Obavy se naštěstí nenaplnily. Výraznější škody tentokrát povodeň v Litoměřicích nenapáchala. Ani v areálu litoměřického koupaliště na Písečném ostrově a objektech nacházejících se na Třeleckém ostrově. Profesionální hasičský sbor z Litoměřic byl povolán k pomoci s odstraněním kmene stromu, který uvázl pod mostem přes Ohři v Terezíně. 10metrový kmen se tak přidal k naplaveninám, které most začaly ohrožovat již včera odpoledne. Za noc teda stoupla hladina a připlavila sebou tenhle ten asi 10metrový kmen, který se teďka budeme snažit vyndat. No a pak ještě pár kmenů v prostřed řeky. Včera nám pomáhali tady dobrovolní hasiči z Terezína, dneska na to přijela technika z Ústí nad Labem, profi hasiči, a v tuhle chvíli čekáme, přivezeme kotvu, přivážeme ji na jeřáb, no a tou kotvou se zkusíme chytit kmene stromu, přizdvihnout to na jedné straně, tak aby teda to, co se zachytilo na tom kmeni, aby odplavalo s proudem, a pokud se podaří, tak dejme tomu zkusit propustit ten kmen po řece dolů. Jedna z variant je taky, že to zkusí potom přeříznout, ale to se uvidí, v tuhle chvíli nevím, jak to bude dál. Podle posledních informací Českého hydrometeorologického ústavu měly v pondělí odpoledne sledované toky většinou klesající nebo setrvalou tendenci.